Co to je? Plesnivý sádro karton, přišlo to mailem. Chtějí vědět příčinu. To vypadá na problém s parozábranou. Do konstrukce se někudy dostala voda. No, to určitě. Ale teď už těžko zjistíme, co přesně je tam špatně. Těch příčin tam může být víc. Tak, za chvíli máme prohlídku. Vyrazíme? Řídím. Viktore, pojď se něco podívat. Na co? Na parozábranu pod oknem? Na první pohled vypadá v pořádku, ale ta parozábrana není vzduchotěsně spojená. No jasně, dneska to vadit nebude. Ale když se to neopraví hned, tak při poklesu venkovní teploty začne v konstrukci kondenzovat voda. A ta se vsákne do krokvy nebo do vaty. V lepším případě budou mít flekatou zeď. A v horším tady porostou plísně. A přitom to stačilo zalepit páskou nebo zatmelit. No, tak jestli takhle odflákne okno, jak to vypadá jinde. A přitom stačí, aby do parozábrany udělali díry. Aha. A nezalepili je? Jako třeba tady. Tak ještě jsme na to přišli. Jinak by měli majitelé za pár let problém a museli by to celý předělat. Přitom... To stačilo zalepit páskou... Nebo zatmeli. Viktore, neuvěříš, čím to přilepili tady? No to si snad dělají... To si nemůžou myslet, že tohle to bude držet. Nebo že to bude mít stejnou funkci. To je neuvěřitelný. Tohle vydrží maximálně 14... 15 dní max. Jdu pro kufr. Závada číslo 6. Při styku cihlové stěny a parozábrany použili místo tmelu pouze pásku, která nedrží. Proč to nezatmelili? Zatmelili? Koukni tam do rohu. Ale jak? Ta vrstva je menší než 5 mm. Tím pádem, když se materiály vlivem teploty budou smršťovat nebo natahovat, tak ten spoj praskne. Pojď. Tady anténní kabel prochází parozábranou. Místo tmelu to přilepilo, ale nedrží to. Špatně nalepená páska. Nechali to tak místo toho, aby to jednoduše přilepili. No, tak tohle všechno v jednom domě. Dneska jsme to naštěstí zachytili včas, tohle půjde opravit. Ale tihle tím mají smůlu. Musí sundat sádrokarton, zjistit, kde netěsní parozábrana a proč, a střechu zaizolovat znovu. Tak to jim teda nezávidím.